dobrý, dobrý, prosím tě. Ale nevolej mi prostě na služebách, jo? Jsi to říkal několikrát. No, já už si končil jsem v práci. Čau. Pizza! Pizza? Ty jsi říkal, aby jsi mi nevolal na služebák, ne? Co? Ty mi, hele, nevolej mi vůbec už, ty mi nebudeš volat, prosím, chápeš to? Cože? Já jsem